Pojď, pojď. Super, pojď, pojď. Rečku napoj. A jdeme. Pojď, pojď, pojď. Vyjdu polož. Super. Super. Jdeme, jdeme, pojď. Tak, nemlátí to. Super je to. Pojď, pojď, pojď. Super. Po jednom v klidečku. A potom, když ještě kluci mají uběhnout tuhle trať, tak to je opravdu mazec. Pojď, pojď. Když jsme v překážce, jdeme pažama. Hodně rozhoduje. Super. Hodně udává tempo. A super. Nevončo. To zatím vypadá, že Martin to zvládne absolutně bez problémů. Špica. Jeden druhej. Zaber, zaber. Zmiňovalo, hodně záleží na typu rukavic, hodně záleží na technice, kterou zvolí. Tady zrovna vidíme, že se trošku... Super, super, v klidečku. Volné, nebo ta volná kurta zamotala. Hoď tam. Ale Martina super. To neodhodilo, zvládá bravurně tuhle překážku, může jít dál. Když mezičas nebyl z nejlepší, super. Tak je to pořád nějakých 6-7 sekund, což nic neznamená. Pojď mlátit, pojď, pojď. A dej pořádně. Pardon, pardon, super. Super. Ještě jdej. A ještě. Super, běž. Pojď, pojď, pojď. Tady to bylo taky bez problémů, tam hodně záleží, aby to záleží. Vypadlo z dráhy, což se nestalo. To je předpoklad dobrého času. Pomalu, pomalu. Super, no super. No a samozřejmě neoblíbené hasiči. Máš to dobře rozběhlý, pojď, pojď, pojď. Když každý z nás, co tu super. Jsme, tak si namotal ty své poctivé kilometry, tak tohle je přece jenom o něčem jiném. Super. Pojď 2 metry. Pizza. Pojď na druhou, pojď, pojď, pojď. Až to dobře rozběhli, zaber, zaber. Super. Malinku dotáhni. Super, Masťo, to je vončo, v klídečku. To je možná trošku neoblíbená disciplína tohleto. Super. Klidu. Super, Martine, pojď, pojď. 3 metry. Dva. A pojď, a musíš hryznout na něm. Pojď, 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 zaber, zaber. Dělej, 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 lapni ho, pojď, pojď. No a potřeba to dotáhnout. Pojď, dělej, dělej. Poslední disciplína. Dělej, zaber, zaber, jeď, jeď, jeď. Prava. Pojď, pojď, dobře, běž, běž. Zaber, zaber, ještě metr. Toč, toč. Zaber, zaber, pojď, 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 5 metrů. 4. 3. 2. 1. Pojď, pojď, pojď. Voda. A je to tady.